Gangplank, co counter je Gangplanka. Rumble, Malphite, Darius, Shen, Illaoi, Riven. Vyzkoušíme Riven. Počkej. Co? Ne, co jsem to piknul. Pane bože, co to je? Já jsem neviděl Riven v takových sračkách nikdy v životě. Platina plus 48%, to jsem v životě neviděl. To jsem v životě neviděl, že by byla v takových hovnech. Proč je Zed na topu? Není Riven něco, co se pikovalo proti Zedovi na midu, jako hard counter? Ten Gangplank byl solty, že musí být na topu proti Riven, tak šel na mid, nebo on vlastně se mečnul jako mid, no. Já přísahám bohu. Já přísahám... Do piče. Já přísahám bohu, že mám pocit, že vy znáte asi tak 5 songů dohromady. Co nejsou copyright. Tady se točí furt to samý dokola. Ty kokos. Jako flash nemá. Nemá flash, dvorc ne. Ale má ultimátku teďka, jak možná to zkusí na mě. Oh, tabo, nice, yes, do piče, a teďka mi to pomož napušovat. Yeah, camp the 1600 ping guy. Kurva do prdele, já to nezvládám, ten ping. Ježišmarja, celý konster a všechny ty Zulu songy. Ohohohoho. Byl dobrý trade. Nemá Wčko, já bych strašně po něm vyjel, ale nechce se přiblížit, no. A bych ho asi jenom... Tons of damage. Čistce ping prej, ha. Tak určitě. Dobrý, mám assist. Čistce ping, ale přitom je schopnej mi flashnout ulti. Yeah. Tak už je to rok šéf, posmějící Ježíš. Já umím tu ultimátku vykombit s tím Ečkem, ale ještě neumím vykástit vůbec. Jinak pěkný camp dvors, ne? Nejsem si jistý, jestli budu schopný s tímhle čempem potahat, ale... OK. Drž píču, scaluju. Jsem late gameová postavička. Nevstekej se, jak kdyby to byla normálka, vole, v roce 2012, že jsem ti ukradl kill. Nebo dítě. OK, nemá kombo, takže mu zruším turetu. Baví tě ještě toho bez toho Rašen, aby se neřeklo. Hej, mě to baví, jenom prostě musím vyhrávat. Jakože baví mě to hrát, nebaví mě to, když prostě na tom topu 20 minut čumím na to, jak můj tým intí a nepřátelský jungler mě kempí. Zajímavé. Vážně. Aha. Ty vole, dobrý AD carryčko, mě nechce vůbec face checkovat. Musím to flanknout, jo.
Já se fakt snažím to kombo udělat co nejlíp, ale prostě přijde, že to prostě dělám jak dědek. Stejně mi přijde, že to bylo celý executed jak dědek. Máchal jsem s tím mečem jak senior z Berlí. Se nemohl jsem jít. Ježíši. Držte hubu, dejte tam subbou, zabanujte všechno, něco, co mám dělat? Kámo, já tu Riven nehraju normálně tolik, OK? Já prostě... Wifle, jsem se vracel zpátky, já jsem se, že zdrá, on to pak otočil do toho dvorcna, chápeš? No, Konstera, to je ono. Můžu třeba jako... Ripsona. Vůbec nepoužívám ten item ve fightech. Musíš nějaký outplay ze Joury? Wow, to bylo tak nečekaný, bráško. No, tak co tam ještě máš? Další Wčko, slouneš mě. Ty čuráku! Pojď sem! On je moc rychlej do prdele, já jsem měl být mobilnější než ty. Kdybych chtěl ten flash, ty vole, jak ti rozhodím sandál. Hej, můžu třeba jako hrát? Do tý Žany se za Rivenu fakt blbě hraje, bez flashe. No já bych chtěl, ale... Pojď sem, já si tě najdu. Nebudu na tebe vejstovat... Budu na tebe vejstovat flash, whatever. To jel. Co? Můžete mi vysvětlit, proč nedostal demi z mýho kvéčka? To dostal štít na poslední chvíli, nebo co? Okej. Okay. No, tak dík, no. Tak aspoň jsem je zaměstnal. Ježíši Kriste! Tak, pojď. Neser! Jako vím, že jsem říkal, že máte hrát písničky od Konstery, ale to neznamená, že mi tady ze tří písniček bude hrát dvakrát Asmongold. Tak supluješ za Knapyho, tak začni hrať trošičku lepší je. Já jsem kill, jsi spokojený. GG, well played. Warson opět zafungoval.